Mojmír Dunaj, já bych chtěl zapracovat převážně na sklidnění, protože jsem cholerik. Mělo by k tomu vést jednak zvýšení kondice, lepší životospráva určitě. Chtěl bych být více asertivnější, to znamená naučit se říkat lidem slůvko ne. No a chtěl bych si lépe organizovat čas a ten čas plně využívat maximalisticky pro práci a oddělit práci od soukromí na dvě roviny, které jsou jednoznačné.